U nás v domě říkají mi Ferda Šiška, bo už od pohledu chytrý jsem jak liška. A když Kelly něco neví, nebo když je na co leví, tak jde za mnou a já všecko najdu v knížkách. Ha, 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 tak jde za mnou a já všecko najdu v knížkách. Raz mi říkal jeden známý dole v baře, že z tu hlavu mohl bych do milionáře. Čemu neříkám si brachu, však má železný do sprachu, no a Čechovi se podíváš do tváře. Ha, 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 no a Čechovi se podíváš do tváře. Dostal jsem se mezi partu uchazečů, nikdo nemá tešan, jak tam nervy teču. Všecko jsem to viděl hněde, tak jsem zmačknul ABCD, no a už mě kurva ke stolečku vleču. Ha, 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 no a už mě kurva ke stolečku vleču. Všech to začal taky malým interview, co prý robíme si kuřím a co piju. Tak jsem řeknul, co jsem řeknul, on se evidentně leknul a už začali blikat světla ve studiu. Ha, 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 a už začali blikat světla ve studiu. První otázka prý, co je ukulele. Tož to se přiznám, měl jsem bobky u prdele. Tak jsem radši hlavu sklonil, abych to všecko neskonil. Říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. Ha, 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 říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. Lojza byl podle hlasů nevyspalý, asi zase celou šichtu chlastali. Bylo slyšet, jak tam dýchá, ale 30 vteřin ticha, to je tak, když se vám přítel navalí. Ha, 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 to je tak, když se vám přítel navalí. Moju starou zatím doma brali mory, lidi ohryzávali televizory, tedy nešlo na čím plesat, tož 50/50, ať víme, jestli jsou to ty bulharské hory. Ha, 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 ať víme, jestli jsou to ty bulharské hory. A už jasně na tom komputeře svítí, buď to je to za azácné luční kvítí, nebo za nástroj struny, tu jde kurňa o koruny a já stejně jak na začátku jsem v řiti. Ha, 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 a já stejně jak na začátku jsem v řiti. Všech tam zatím mával ty svými čísly, tak si říkám, Franta napísá mysli, jaké tudy saky paky, obrátíš se na diváky, však tu zatím za ty prachy jenom kysly. Ha, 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 však tu zatím za ty prachy jenom kysly. Sám jsem byl zvědavý, co publikum zvolí, bo aj v obecenstvu můžu sedět volí, 90% za B, ale to mi přišlo slabé, bo co není 100, proto mě vždycky smolí. Ha, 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 bo co není 100, proto mě vždycky smolí. Ještě, že jsem chlap, co z boja neutíká, říkám, pane Čechu, půjdem do rizika. Měl jsem v gaťách naděláno, ale Čech zakřičel, ano, máte pravdu, je to nástroj hudebníka. Ha, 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 měl jsem pravdu, byl to nástroj hudebníka. Lidi tleskali, bo úspěch to byl plný, radosti zrobili 2 mexické vlny a já, co mám srdce skromné, jako všetci z Dolní Lomné, jsem byl spokojený, bo jsem úkol splnil. Ha, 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 jsem byl spokojený, bo jsem úkol splnil. Pane Čechu, nerad přetáhnul bych strunu, končím hru a beru 1000 korunu. Čech se jenom chytnul stolu, obočí mu spadlo dolů, no a už se modrý ku podlaze sunul. Ha, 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 no a už se modrý ku podlaze sunul. První třídu do Ostravy Intercity, viděl nějakou celou cestu, valím kity a ta 100, co mi zbude, to je příspěvek pro chudé, bo Ostrava je region rázovitý. A ta 100, co mi zbude, to je příspěvek pro chudé, bo Ostrava je region rázovitý.